Vašek Kovář, jsem jezdec týmu Hulho. Letošní sezónu jsem jezdil ve třídě MX2, která mi nedopadla tak, jak jsem si představoval. Na začátku sezóny jsem si zlomil obratel, takže jsem byl vyloučený do konce sezóny. Na příští rok plánujeme nástup do třídy MX1, kde se budu snažit o co nejlepší výsledky a dobře reprezentovat svůj tým. Ahoj, já jsem Petr Smitka. Jezdím za tým Hulho a jezdím na motorce KTM 450. Ahoj, já jsem Láďa Červenka, závodím za tým Hulho, jsem jezdec ve třídě MX1. S letošní sezónou jsem poměrně spokojený a té další se budu snažit své výsledky ještě vylepšit. Chtěli bychom poděkovat všem našim sponzorům, kteří nás podporují a spolupracují s námi. Moc si toho vážíme. Děkujeme.